David Stach, to je jméno mého dnešního hokejového hosta a tohleto jméno je v Kladně stále více skloňováno. Šikovný 23-letý útočník patří mezi největší opory kladenských rytířů. Některé jeho kousky na ledě opravdu stojí za to, jak se říká, lahodí oku diváka. Davide, vítám tě u nás ve studiu právě teď. Poslední dobou jde na tvou adresu hodně chvály. Nezačínáš být trošku namyšlený? Ahoj, zdravím všechny posluchače. Já si myslím, že určitě ještě nemám zdaleka být na co namyšlený. To, že se daří, je samozřejmě velký plus, ale to nemusí být taky pořád, takže být skromný. A snad zůstanu ještě nějakou tu dobu. Bohužel hned na úvod jedna otázka zdravotní. Ty jsi nedohrál včerejší zápas v Havířově, jste hráli Rytíři a to kladenské fanoušky docela vyděsilo. Co se tam přihodilo, zranění nebo co se stalo? Budeš moct nastoupit příští zápas, to je v sobotu na Kladně? Tak já jsem se tam nějak nechtěně srazil s jejich hráčem a upadl jsem na koleno a mám nějaký něco ze šlachou na češce, ale snad by to mělo být v pořádku, no, dostanu nějaký někce proti bolesti a minimálně to zkusím sobotu a když to nepůjde, tak to nepůjde, ale já doufám, že to už bude v pořádku. Zavířeva jste přivezli bod, soupeř byl lepší v nájezdech. Část zápasu si viděl na střídačce, jaký byl z tvého pohledu. Berete ten bodík zvenku, anebo je to spíš ztráta? Tak tohle to je těžká otázka. Já si myslím, že spoustu lidí si bude myslet, že jeden bod je málo, ale dneska ta liga první je hodně vyrovnaná a zvenku ty body, každý bodík je důležitý, takže samozřejmě tři body by byly daleko lepší, ale aspoň za pět pámu za ten bod. Mimochodem do Havířova je to kus cesty, v kolik jste přijeli zpátky na Kladno? V půl třetí jsme přijeli. Půl třetí ráno. Nepatříš v kabině mezi ty věkově starší hráče, na druhou stranu už máš na dresu písmeno A, to znamená asistent kapitána. Co pro tebe tohleto písmenko na dresu znamená? Tak já jsem byl hodně překvapený, že jsem dostal Ačko, protože ve 23 letech jsem to opravdu nečekal, ale na druhou stranu jsem rád a užívám si to. Taky jsi pyšný otec, není to tak dlouho, co se ti narodila dcerka Adélka. Jak si užíváš roli otce a jak to jde skloubit s hokejem? Tak s hokejem to skloubit jde úplně v pohodě a roli otce si užívám maximálně, tak byl jsem z toho samozřejmě trošku zaskočený na začátku, ale to po tom narození rychle opadlo a užívám si to maximálně a obě dvě holky miluju. Přebaluješ Adélku? Samozřejmě, přebalu. Pustíme si písničku a po písničce druhá část otázek, které mám pro tebe připravené. O burčáku se na Rádiu Relax budeme bavit v příští hodině, budeme mít taky hosta, ale teď tady máme hokejistu Davida Stacha. Davide, měl jsi letošní burčák? Myslím si, že jsem neměl burčák. Jsi burčák neměl. Ale máte Facebook Rytíři, občas já se podívám, často se dívám na Facebook Rytířů a musím říct, že to tam opravdu žije, jsou tam videa, fotky, zajímavosti, prostě všechno možné. Sledují tyhle ty internetové věci taky samotní hráči Rytíři, sledujete to? Tak to je asi individuální, někteří hráči to sledujou. Některý... Sleduješ to ty? Nebudu říkat, že ne, tak podívám se na Facebook samozřejmě a myslím, že u nás nakladně ten Facebook hodně dobře funguje a když to srovnám s ostatníma týma v první lize, tak je to úplně na jiný úrovni, než to mají ty ostatní týmy, takže já se tam podívám. Příští zápas hrajete, a to je pozvánka pro všechny posluchače, doma v Kladně v sobotu od 16 hodin, hraje se od 4, sobotní utkání se hrají od 16 hodin, proti Litoměřicím. Oni, možná to Kladeňákům nezní tolik hokejově, Litoměřice, ale určitě to nebude lehký soupeř, co myslíš? Tak jak už jsem říkal, tak v té lize už není lehkého soupeře a v minulou sezónu přesně nevím, jak se s nima hráli, ale myslím, že jsme s nima jednou i doma prohráli a u nich dvakrát, takže to bude určitě těžký soupeř, oni mají spoustu kluků ze Sparty a i zkušený hráče, takže my se na to musíme pořádně připravit a doma prostě musíme vyhrávat za tři body. Když se podíváme na tabulku, zase je hned od začátku hodně vyrovnaná, hned šest mužstev od sebe dělí jediný bod, konkrétně vám, Kladeňákům, ten bodík chybí na druhé místo. Bude i z tohoto pohledu sobotní zápas o to důležitější? Tak je začátek soutěže, tak my se ještě na tu tabulku tak nekoukáme, ale jak říkám, každý bod je důležitý a když se povede za tři, tak tím líp. Kolik myslíš, že přijde diváků v sobotu? Typujete to v kabině někdy? Máme takovou typovačku, já nevím, jestli to asi to můžu říct, my typujeme počet diváků
Zatím zara se nikdo netrefil, a tak doufám, že přijde aspoň přes 2000 lidí. A jestli pak víš, že má dneska 24. září svátek Jaromír? Tak dneska jsem si otevřel dnes a kouknul jsem se, že jsem to viděl, takže mu samozřejmě přeji hodně štěstí a pevný nervy s náma. Naším hostem byl David Stach s pozvánkou na sobotní hokejové utkání Rytířů proti Litoměřicím v 16 hodin a my zdravíme za velkou louži Jaromíra. Tady Jaromír Jágr a chtěl bych pozdravit všechny posluchače Radio Relax.